Ke sjednocení informačních systémů hlavního města Prahy a jednotlivých městských částí by mělo podle celoměstské koncepce dojít do roku 2025. Je to zásadní pro fungování celé veřejné správy právě ve městě. V tuhle chvíli to funguje tak, že každá městská část jakoby nekoordinovaně s magistrátem samozřejmě si pořizuje jakoby různé vybavení, jakoby ICT, prostě i programové vybavení. Tohle by to mělo sjednotit, mělo by to nastavit nějaké standardy, které by se měly dodržovat napříč celou Prahou. Celoměstská koncepce rozvoje informačních systémů přitom vychází z nově zaváděného systému společného využívání a sdílení technických prostředků, informačních systémů a služeb celoměstského významu. Koncepce informatiky vlastně vychází ze zákona, hlavní město jakoby má povinnost si přijmout. Je to vlastně poprvé, jakoby hlavní město opravdu tu koncepci přijmulo a začíná naplňovat. Upravuje to vztahy k městským částem, jaký mají provozovat informační systémy, jakoby, jaký jsou základní informační systémy, které mají v Praze jednotné a které má jakoby spravovat magistrát. Navíc jsme vytvořili koncepci ve spolupráci s městskými částmi tak, abychom ty páteřní systémy, ty velké systémy mohli financovat my jako z hlavního města a v podstatě městské části se mohly připojovat k tomu. Například by ani vůbec nemuseli mít žádné vlastní systémy, ale mohly by být v cloudu a tím pádem by mohli čerpat veškeré služby, které právě informatický systém nabízí. Tím pádem ušetříme finance, ušetříme čas a v podstatě provozníme a zflexibilníme celý tento systém informatiky. Celoměstská koncepce rozvoje informačních systémů jednotlivých městských částí a hlavního města Prahy počítá s tím, že bude pravidelně hodnocena a aktualizována. A to jednou ročně. Milan Řepka, Televize Praha.